odsúdený na Bo bol spasiteľ. Pribitý na kříž, krv vylieval za nás, on porazil zlom. Aleluja, buďte požehnaný, priatelia, bratia, a sestry, všechno dobré, prajem vám požehnanou jeseň, ohnivu od Světého Ducha. Dobře, takže, co se stalo za poslední čas? Já si myslím, že jeseň jsme odštartovali velice požehnaně, dobré. Boli tu tě dvě kampaně, brat Henry Hin a Richard Moore. A podle mě to bylo fakt dobré. Od, odvědli kus roboty, lebo nevím, dokopy možná 30 zhromaždění bylo, čo je chválihodné a velmi pozbudivé. No potom, potom velice dobré byly ty konferencie Bratislava a Brno. Vďaka Bohu. Čiže královstvo Boží napreduje, pokračuje, rozvíja se. Super. Teraz, čo, čo je asi třeba urobiť? Já si myslím, že třeba se skludnit po těch návštěvách a e, obnovit život v církvi, normálně v městnej církvi, s tím, že já jsem poprosil našich vedoucích skupin, XY skupin, hej, aby každá urobila do konce októbra nějakou akci, hej, evangelizačnou. Takže velice se na to těším, některé už preběhají, takže všetkých pozdravujem, všetkých vedoucích a jsem zvedavý na vaše aktivity. Na, na, na tě možnosti jsou obrovské od nějakých kvázi alfa kurzov, alebo, alebo můžete urobiť nějakou akciu v nějakom kulturnom dome, alebo něco podobné, alebo někoho pozvat na na opekačku a evangelizovat. Velice se těším na to. Takže teda si na to priestor. Alebo, jako jsem povedal, keď ta skupina nebude mít žádné cíle, tak potom nebude mít dynamiku a bude to také ne, že o ničom, ale nebude to ono, lebo my musíme plnit cíle pánovi. jsme se scházet, aby jsme si vypili čaj. Dobře, víte, čo, já vám, já vám odporučám na jeseň, odporučím, Tři věci. Toto už jsem propagoval. Akorát jeden brat mi vravil, že, že dobré, že ty knihu si propagoval, lebo jsem měl takovou zdravotnou krízu. Tu knihu jsem si koupil a velice mě požehnal. Je to jedno z nejlepších, co bylo napísané na tuto tému. Vidíte, že je hrubá. Kdo si objedná, tak k tomu dostane CDčko Věrky Berkyovej superstar, nevím, v kterém roku, vítězka superstar, žije momentálně v Jírsku, takže takže tam nahrala, nahrala nějaké CD, tak tak verím, že vás to požehná. Potom mimoria dobré. pozrite se, toto je brožura Dody Ostinové. Dody Ostinová je manželka Johna Ostina, ne Joela, to je jeho mama, hej? John, John Austin byl jeden z prvních, který přišel s vírou, s vyznáním, s těma silnýma mocnýma věcami, kterým obohatil kresťanstvo, e, našel v Biblii poklady o síle slova a skutečně jeho vliv je velký. E, Větě, no ale některý, některý prostě některé kruhy až tak. E, se s tím nestotožnili. Pozrite, toto když si, toto si pročítáte, tak to je teologie v praxi. E, e, Pani Ostínová ochorela poměrně seriózně na rakovinu a byla uzdravena. Takže nejen teologia, ale i prax. Všetkým to odporúčam, speciálně jak někdo je chorý, samozřejmě, pozbudíte to. Haleluja. A potom, pozrite, toto je novinka. Život, jak odemknout odměny štědrého života. Prosím vás. Já tu knihu samozřejmě těž zo srdca odporučám, zejména všetkým, kteří máte problém s tím pojmom požehnaně, prosperita, božá dobrota. Uh, tak si to prosím vás prečítajte. Lebo to, ako to tento autor uh, Robert Morris, ako to uh, e, je prostě uh, fantastické. Nielen, že on začíná zkušenostmi. Já, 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 každému hovorím, hej. Uh, prečítaj se prvních 10 stránok a to změní tvůj život. A už tu knížku potom uh, prečítaš do konce, lebo skutečně je to mimořádné. Není to hoci jaká kniha. Ten, ten, člověk je velice významný pastor a velice vplyvný pastor a v této tematice je teda je to krása, jak odemknout odměny štědrého života. Čiže ne, není to iba o odměnách, to znamená o tom profitě, ale je to o štědrom způsobe života, který se páčí Bohu. Pokud máte finanční problémy, velice vám odporučuji, abyste si je přečítali, abyste vložili svoje financie do, do moudrosti, abyste si to přečítali, lebo e, pravděpodobně se tam dočítáš o chybách, které robíš a proč věci nejdou a proč nejsi požehnaný, proč očekáváš e, marně nebo dlouho e, na to, že Boh tě požehná, a nějak se to prodlužuje. No tak, já si, já si myslím, že tam najdeš odpovědi. No, rád bych se venoval uh, uh, otázkám, lebo si vážím toho, že uh, že pozeráte moje relace, že jich uh, posouváte dělej a vážím si toho, že mi dáváte otázky. Uh, Ty otázky, některé jsou jednoduché, některé, některé jsou také také trochu podrývačné, některé jsou dobré, některé jsou krátké, některé jsou dlhé, ale každopádně eh, podle otázek vlastně vidíme, ako ľudia rozmýšlejí a je dobré na ně odpovědat. Takže chceme zodpovědat na nějaké komplikovanější otázky. Jedna dlhá otázka, kterou teda asi vidíte na, na monitore, já to povím asi takto. Je to otázka života na Marze, nebo že se nějaké, nějaké fotografie, že existují. A konkrétně ta otázka, jak bude reagovat vaše náboženská obec na tuto situaci, která už je za dveřemi? Přejdete na ateizmus, budete čelit faktom ignorováním, budete spochybňovat samotný nezávislý vývoj Zeme a Marsu, bude hledat důvod činnosti Diabla a jeho skupinu v čase před potopou. No, já vám, já vám chci povedat jednu mě to nečiní nějak nervózním, já jsem z toho úplně kludný, A já jsem, já jsem vůbec jako, nevím, v čem je problém lebo prvá otázka je, starejte se o svoju dušu. Tím nemá, nehovorím, že máte ignorovat nějaké, ale starejte se o svoji dušu a klette si otázku spasení vlastnej duše. Čiže hovoríte o života na Marze, já hovorím o, že důležitější je život večný. A večný život není možné oddělit od Boha, jako takého od věčné existencie. A to, abyste získali e, e, věčný život, mě je možné oddělit od Ježíše Krista, který řeší váš problém hřechu. Ano. E, e, Ježíše Krista, není vyřešený hřech. To je jednoduché a tvrdit, že není hřích, je, sám hovoríte, že nějako, nějako respektujete anebo veríte v ďabla, alebo jako jste to formuloval, že existuje hřích a existuje aj odpustení. Já mám já mám za srdce prajem, abyste si toto uh, uh, ujasnili, uh, dali si život do poriadku a to není možné bez Boha Biblie. To znamená, Verte Boha, verte Ježíše Krista, Ježíš Kristus je Boh Biblia. E, pravděpodobně si myslíte, že nějaké, nějaké poznatky e, o trasu e, věrou, lidí, po, e, pozrite, o trasu to týma, kteří sú pevně zakotvení, kteří budou chceť, aby to otr s otraslo. Je Například teraz, jako probíhá sexuálna revolucie, no tak samozřejmě některých tomu tomu podléhají, lebo, lebo nemilují tak Boha, ne, prostě nejsou zakotvení v Pánovi. Dobře, čiže, čiže na otázku, či přejdeme na, na ateismus, ne, už jsem ateistom bol, a ateismus je úplně hloupý, hej. Jeho odpovědi nejsou žádné. Hej. Jeho odpovědi na život nejsou žádné, hej. No a teď teraz vlastně čo s tím, e, čo s tím, jako se to pýtáte, budete čelit ich faktům ignorováním? Ne. pozrite se. Já verím Boha, verím Ježíše Krista, verím Bibliu, hej. E, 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 čo může například být otrasené, to je interpretácia Biblie, ne Biblia samotná. Prosím vás, Biblia vůbec nepopírá, Biblia se zaoberá člověkom, Bohom a zaoberá se vašim spasením. Nikde nepopírá, že existují vyše, ne, že vyše, pardon, že existují jiné formy života. Pozrite se, je duchovný svět, je, to, je, je tam život samozřejmě, samozřejmě. Existuje něco také jako spojení duchovného světa a fyzického? Ano, Biblia o tom jasně hovorí výsledkom jsou lidé s nadpřirozenými nebo ľudia, ne, ne film, Hej hybridi s nadpřirozenými možnostami. Čiže, čiže Biblia nikde nepopírá to, že existují i jiné formy života, než toto, co my tu vidíme. Dobre? S tím, že Biblia se soustředuje na vás, soustředuje se na vývoj zeme, hřechu a tak a tak dále. Já osobně si, si myslím, že v závere, v závere, dějin budeme, budeme, se setkáme s jinými otázkami, jako například to, či byly nějaké rostliny na Marze. Lebo víte těch otázek už bylo vela, například, či je zem stará, ako je to vlastně s so ostvorením. Pozrite se, já si myslím, že na, na všetko se skutečně dá odpovědět s tím, že nerovíme kompromis s Bibliou. Jedná se o interpretaci. Například, jako je zem stará, to už jsem viackrát hovoril, že, že, zem může být velmi stará. Než to ten klasický výklad, který je známý, známý v, v kruhoch křesťanských, jako je, je to 6000 rokov a věcně Možno, že těž mají na to nějaké argumenty, ale myslím si, že se to dá vysvětlit a jinak a vůbec to nebude v rozporu s Bibliou, vůbec absolutně. Jedná se znova, hovorím o interpretaci. Takže starejte se o svoje spasení. Já si myslím, že v posledních dobách vyjde něco jako důkazy obrovského kalibru, které vyustí v následovné, jako já jsem, čiže teraz dochází k naburávání autority Biblie, a i ty otázky, které kladete, to je smerované na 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 autoritu Biblie, hej. A já si myslím, že přijdu také do okazy, které budu potvrzovat to, že Nie, že je nějaký jiný život mimo nás. Hej. Ale, že je někdo, kdo nás tím životem sprevádza, A ten někdo, ne, není boh Biblie, ale bude to nějaká myšlenka prometeovská, to znamená, že nějaký mimozemšťania, který celou dobu to jsou s námi, nějaké duchovné bytosti, nějaké anělské bytosti a pravděpodobně se najdou i nějaké, nějaké nějaké dokazy u founu, nějaké prostě nějaké, někde, někde nějaké tělo, které není, lidské a tak dále. Se mnou to absolutně nehne. Ne. Lebo já vím jednu věc, že Boh je, jinak by nič nemalo smysl. Boh je stvoritel. Vím, že je, že je diabol. Vím, že je hriech. A vím, že toto všechno vyřešil Boh tím, že poslal svého syna, Ježíše Krista, aby moje hříchy byly odpustené. A toto je pro mě důležité a absolutně to nespochybňuje uh, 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 autoritu Biblie, lebo autorita Biblie mi hovorí o tom, že je věčný život a je odpustěně. Bodka. Bodka. A ty ostatné věci, jako, jako, to bylo s Marzom, uvidíme. Uvidíme. Za prvé, jako vravíte, že to je před dverami, možná, že to není tak, blízko před dverami, nevím. Možná, že, možná, že to vyfučí, možná, že to bude zajímavé, nech se k tomu vyjádří celý svět, uvidíme. Ale zatím, je to také, že, že mě to absolutně nezrušuje a absolutně se nechystám. Ne, Nečekám zo so strachom, co přivezu z Marzu. Uvidíme. To je všechno. Potom je tu staronová otázka, která se periodicky e, objevuje, lebo se nějak zahnězdila v mysliach křesťanů. Uh, je, je tolkokrát opakovaná, že, že počujem, že prostě protestanti veria, že to je pravda. Uh, uh, počula jsem, že modlárstvo je, aj keď někdo velmi miluje svoje děti a dokonce to může být koníček anebo aj auto. No, tak dobré, počúvajte. Ta otázka se v různých... Toto, uh, uh, to, takto. To tvrdenie, se opakuje znova a znova. Teraz dáme to dobrý pozor, čo povím. Hej. Toto tvrdí notorický modláry. Podívejte se, modlárstvo je no, jeden z najhorších hřechů. Hej. E, e, keď hovoríme o hriechu, tak je hriech nevědomý a je hriech vědomý. Hej. Když někdo se venuje modlářstvu, nejdem to teda opisovat, hej. modla je nějaký materiální styčný bod, který má přinést milost. Hej. Milost přináší iba Boh skrze Boží slovo, skrze Ježíše Krista. To je prostě jednoduché. Hej. A když někdo dufá v nějakou materiu, která je sformovaná, že lepší dokonce ani nemusí být sformovaná, hej. Uh, nějaký kameň například, že mu lepší uh, zajistí milost, ochranu, požehnaní, šťastě, tak se to stává modlou, hej. Prosím vás, uh, Ako může být modla děťa? Ježíš nepovedal, že, že modla je děťa, alebo manžel, alebo já nevím, někdo, hej ale že to je otázka priorit, to znamená, nebudeš ho milovat viac, viac máš milovat Boha, ale nikde není napísané, že nemáš milovat svoje děti. Toto je úplně šalené. Opakujem, že to hovorí notorickým modláry, proč? Lebo je nevedomé modlárstvo, potom je vedomé modlárstvo. To znamená, jasně ukážeš pasáže z Biblie. Celý starý zákon, aj nový zákon hovorí, utěkajte před modlami. A teraz... Ty lidé to vědějí, zhodnotili to, zamysleli se, prehodnotili a vymysleli, že to neopustí, ale že i vy jste modláři. Já nejsem žádný modlár. Já mám velice rád své děti, své vnoučata, Uh, Lubím jich, mám rád svoje auto, mám rád svého papagája a není to, ani to nemůže být v žádném případě modla. A i kdybych se sebe více zaoberal autem, čo se teda nezaoberám, a i kdybych se ho leštil, tak to nemůže být modla. Proč? Lebo já nečakám, keď budu potřebovat Boží pomoc, v zdraví, vo financiách a podobně. Já nečekám, já se nebudu modlit k autu, k papagájovi, ani k, k, k svojim dětem, aby mi zprostředkovali milost, proto to nemůže být modla. Je to otázka priorit, opakujeme. Dobře, e, e, dobré možná ještě jednu věc. E, modlárstvo je lakomstvo. Lakomstvo. Proč? Toto je toto jiné. Je e, modlárstvo je milování penězí. Toto je iné. Prečo vám hned vysvětlím? Lebo lidé, kteří uh, milují peněze, uh, se spolehají na to, že požehnání jim priniese, prinesu peniaze a proto potřebují ještě viacej penězí a myslí si, když budou mít ještě viacej penězí, tak se všetko vyřeší. nie, řešení je v Bohu. Čiže toto je, toto je pravda, o tom hovorí Biblia, že milování peněz nebo lakomstvo je modlárstvo, vtedy, ne, že máš vela peníze, ale vtedy, jak si myslíš, že peněze ti zajistí, já nevím, to, že nebudeš chorý, milost, odpustení hřechů, že někomu doneseš peněze a on ti zajistí odpustení hřechů, ne požehnání a milost nám e, zprostředkovává Boh. Tečka. Čiže nič z toho nemůže být modlářstvo a s velkou radostí to hovorím, lebo se to tak rozšíruje, že počujeme, že i protestanti na to kážou, na tuto myšlenku. Je to velice stresné. Modlé je něco, co čakám, že mi pomůže, že že mi, že mi pomůže dotyku s Bohem, či to je nějaký předmět zobrazeně a tak dále. Dobré víte, že Biblia to zakazuje radikálně. A v tom se nezměníme. No potom je to jedna otázka, těž je dost dlouhá, je to prostě ohledně názoru jedné poslankyně na adresu handicapovaných dětí, které mají být usmrtené v loně matky ještě, hej. Čo s tím, hej. Pozrite, to, vzpomínáte, že liberální společnost, já si myslím, že najprv je třeba vyjasnit si pojmy. Liberální není zlý, to je prostě sloboda, hej. Samozřejmě, že liberální kroky, které umožňují slobodu člověka, jeho rozvoj, jsou dobré. Na druhé straně existují konzervativné hodnoty, které prostě se nemůžu změnit. A ty konzervativné hodnoty jsou skutečně. To jsou hodnoty, které vycházejí z Bible. Čiže toto se teda velice, velice se to pletě, nebo například někdo pově, že pravděpodobně tato, tato, osoba, o které tu píšete, se považuje za pravicovou političku. Hej? To je, to je úplně nesmysl. Ona má levicovou agendu. Hej? K pravicové agendě, tak, jak se to vždycky chápalo, v konzervativní agendě patří věra Boha, věra v hodnoty, které... Čiže věra v Boha, ale nejen věra v Boha, ale i v hodnoty, o kterých hovorí Biblia. A samozřejmě k tímto hodnotám patří nezabíješ. My se připájeme k těm křesťanským kruhům, který hovorí, že potrat je vražda. Potrat je vražda. To není ani ukončení. Děťa není plod, ale člověk. Jedná se o prerušení těhotenstva, jedná se o ukončení. Prerušit můžete také jazdu, jazdu metrem, ale ne je nie život. No a čest tým rodičom, kteří dali přednost tomu, že pokud to dítě je nějaké, nějaké, dejme tomu se ukáže, že je handicapované, které dali přednost tomu, že vychovají také děti, vytvoří mu rodinu, cení si ho, cení si jeho život, cení si jeho dušu. Čest tímto lidem. Takže uh, potom je to otázka, či. či uh, uh, takže samozřejmě jsme proti těmto názorům. Čí paní, kterou vzpomínáte, konfrontovat, nevím, to je vaša věc. Já si myslím, že to ani velmi nemá význam, lebo, lebo větě, v rámci legislativy je, je něco, co je možné. Hej? My samozřejmě nesouhlasíme s, s potratom. Hej? Na druhé straně legislativně, myslet si, že je možné teraz to legislativně zakázat, si myslím, že je že je dost taká, uh, taká prehnaná ambice alebo očekávání. Já si myslím, že prostě... Uh, čiže to, co je možné v politice, je možné v politice, ale to, co je možné v osobném životě, uh, veľa věcí, které schvaluje, uh, uh, schvaluje uh, uh, zákon a nie trestné, Biblia považuje za ohavné, hej, to jasné, okultismus, milstvo a sexuální deviace a podobně. A nebudete za to potrestaný, takže důležité je, aby my jsme v osobním životě věděli, že okrem, okrem zákonů, rozumných zákonů, které prostě nás zavazuje štát, hej, tak existují zákony, které jsou vyšší. Takže znovu povím, já bych by s paní poslankyně asi vůbec nestrácal čas. To je její jej, e, přesvědčení. Skorý bych se modlil o maximum možného, co se dá presadit v rámci legislativy. To je asi všetko. Prosím, najděte si Bibliu a otvortě na Matušovi sedem. to jsou velice známé a velice důležité veršiky. Prostě bude vám dané, hledajte a nájděte, klepte a otvorí se vám. Lebo každý, kdo prosí, berie, kdo hladá, nachádza a tomu, kdo klepe, sa otvorí. Takže prosím vás, toto jsou, toto, toto obrovské zaslubení. Vím, že je to e, známá pasáž, ale si zamyslíme, co tam vlastně všemohoucí Boh, hlava církve, Pán Ježíš Kristus, hovorí. Hej? On hovorí, že on zajišťuje, ne kazatel, alebo někdo, kdo vám slibuje, on zajišťuje výsledok. Hej? Zajišťuje, on, on, slubuje, on, zaslubuje to, když budeme se nějakým způsobem e, správat, že to úsilí bude mít svoje ovoci alebo odozvu, hej, že neostaneme marní. Čiže, čiže e, hovorí tam úplně jasně, keď budeme prosit a správně prosit, tak dostaneme. Hej. Keď budeme hledat, správně hledat, tak najdeme. A keď budeme tlct a budeme správně tlct, tak se nám otvorí. Toto, toto je úžasné. Čiže Každému chcem povedat, abyste nerezignovali, abyste nepadli do apatie, nihilismu, cynismu, abyste nepovedali, a hladat Boha se nám neoplatí. Nežijte, nežijte iba taký obyčejný, formální, kresťanský život, ale chtějte, chtějte odpovědi, chtějte víťazstva o svém životě, lebo Pán nám to zaslubuje. Když to budeme robit, když se nevzdáme, vtedy budeme mít odpovědi a vítězstva. Haleluja. amen, nech vás Bůh požehná. Prvé je, že proste, hej, proste, proste. Jakob to hovorí tak, že, a to je velice zajímavé, 4. kapitola Jakoba, 1.4, hej, uh, Hovorí, že nemáte, lebo neprosíte toto je tvrdá výpověď Biblie, že nemáte, nebo neprosíte. Takže ak něco nemáš, nestačí lamentovat a nariekať a dokonce nestačí zavolat pastorovi, prosím tě, modli se, mám taky a taky problém. Já ti povím jednu věc. Pokud se ty nemodlíš, proč by se mal modlit pastor? To nedává logiku. Pokud si někdo neváží řešení svojho života a nestojí mu to za to, aby, aby prosil, hej, tak, tak proč by jsme my ostatní se do toho mali angažovat? Někdo například padne do maléru, hej, e, padne do závislosti, do choroby, do nějakého finančného problému, hej. Dobré, a teda se zrutí a zavolá, modli se za mě. Nie, no tak ty se musíš modlit, ty začni prosit pána. Ty mu to začni předkladať a keď to budeš správně predkladať, jistotně Boh tě vypočuje. Čiže nevzdaj to, nehoď zodpovědnost na jiného a modli se s vierou podle Božího slova a v a tvoj život je zasazený v Božom pláne. Hej? čiže, čiže Prozba je základem. Bez modlitby to nejde. Jinak velmi musíme poslnit i v církvi modlitby na jeseň z věcených důvodů lebo jdeme uh, ideme plnou parou vpřed a je důležité, aby jsme to kryli i modlitbami. Ale teraz hovorím skoro o osobnom životě, lebo Jakob, Jakob hovorí, že nemáte, lebo neprosíte. A potom hovoríte, když prosíte, tak neberete, lebo zle prosíte. Takže vravím, když budeme dobře prosit, skorigujeme a napravíme svůj život, tak isto nám bude dané. Proste a bude vám dané. Potřebuješ něco? Nemáš něco? No tak Biblia hovorí pros. A toto není fráza, ale toto je železný zákon duchovného světa, železný zákon Bible. Neprosiš, nemáš. Neprosíš, nemáš. Pros, a bude ti dané. Dobře, druhé je Druhé je hladajte, čili prvé je prosté, druhé je hledajte, prosím vás, hladajte, to je, to je krásné, lebo e, v případě, že si v nějaký situaci a nevěžde kde je sever, nějaký problém, jenom tak hladaj. Co máme hladat? Hladat máme hlavně královstvo Boží, hladat máme, máme pána. A zase Boží slovo hovorí, hledajte pána, pokud je možné, aby jsme ho nalezli. To znamená, Bůh zaslubuje, že ho najdeme. Víme, že Boh je skrývající se Boh, že se nikomu nenutí, jeho treba hledat, a tím, který hledají odplatiteľom, To znamená, nikdy, nikdy ani toto netřeba zdať, Keď je nějaká situácia, tak se prostě pýtaj, Páne, čo se děje. A na prvom městě hľadaj pána. V tom je obrovské, obrovské město pro uctievanie, v tom si myslím, že služba Henryho Hina skutečně byla přínosná, lebo velmi hovoril o uctěvaní a to je hledání pána. Prostě Boh prebývá na chvalách svého ľudu a možná, že tak, ako my uctěváme Boha, tak dochází k tomu, že na Boh ukazuje, co nerobíme dobré. Ukazuje nám, na co se máme soustředit, že se máme soustředit na něho, na hledání něho a tak to máme pokračovat. Eh, pardon. Lýmanov Ríman, 17 hovorí, že, že eh, máme hledat královstvo Bože a královstvo Bože je spravedlnost, pokoj a radost Duchu Svaté. To znamená, toto je vymezené, tímto je vymezená naše cesta spravedlností, pokojem a radostí. Když tím půjdeš, určitě půjdeš správným směrem a určitě najdeš. Co najdeš? pána, najdeš večnost, najdeš požehnání, najdeš odpověď, možná a najdeš i to, co nerobíš dobře, můžeš to odstranit a dále pokračovat cestou pokoje. Tak to je. No a zajímavé, velice zajímavé je tlučte. Tlučte, to je poměrně násilná činnost. Je to výzva k něčemu takému už agresivnějšímu. A povím vám pravdu, že celé roky bylo kresťanstvo vedené proti této myšlenke. Hej. Že by si něco, ohledně něčeho, mal být agresivní, že by si, něčo, eh, mal že by si eh, se mal něčeho domáhat, že by si něco prostě mal, do něčeho mal bušit tak, že se otvorí, ale Ježíš nás, nás eh, k tomu vyzývá. Čiže aby, jsme, aby jsme se pobili, aby jsme tlkli, aby jsme tlkli o čo? O svoje požehnání. Víte, keď všetko skončíme iba tím, že nie je moja vola, ale tvoja, nech se stane, prosím nás, tak to nikdy nebudeme tlct. Dokonce jeden brat má, myslel si, že je teda super duchovní, tak mi, tak mi prijal něco, co teda je úplně na hlavu. A sice, že tě pán požehná, ale ne ako ty chceš, ale ako on chce. No, tak ono to dobře zní, ale je to, je to, podle mě riadná hloupost, lebo přece já mám nějaké... <laughs> Představ si, že, že by jsme přišli před pána. Pane, já nič nechcem. Ty, ty lepše věš, čo potrebujem. No potom nemá smysl ani se modlit, ani nič. A, a ty ľudia proto se ani nemodli, alebo, alebo, si myslí, že prostě Boh nakonec dokáže všeho. Ale Bible uh, nám jasně hovorí, že tak toto to nefunguje, ale Biblia hovorí, stane se tě na základě tvojej věry, podle tvojej věry se stane. A věra je taká, že vě ať plc. Je to pravda? Je to pravda. Křesťanstvo stáročia bylo proti, proti tomu. Nikdo netlkol. Nikdo netlkol, lebo byli lidé učení servilnosti, aby zohli chrbát. Diabol, aby ich ničil. Ale pozříme se, co hovorí Ježíš. Ej. 11. kapitola, tam je očenáš, hej, čítáme od 5. verše. A povedal jim, kdo z vás bude mít přátela a půjde k němu o polnoce, povedal by mu, přátelu, požičaj mi tři chleby. Lebo můj přítel přišel ku mně z cesty, nemám, co by se mu predložil. A tam ten znutra odpovědal by povedal, netráp Dvere jsou už zamknuté, moje děti jsou so mnou na posteli, nemůžem vstat a dať ti. Hovorím vám, že ak aj stanuc nedám mu preto, že mu je prijatelom, ale pro jeho nestudatost stane a dámu mu, kolko potrebuje. Já vám hovorím, proste a bude vám dané, hledajte a najdete, klepte a otvorí se vám. Čiže znova, znova je to ten výrok. E, e, prosím vás, co tam je za tajomstvo? Co tam je z e, predovšetkým si všimněme jedné věci a to je to, že, že, tam je jedno slovíčko a sice priateľ. priateľ. A to Boh chce dosáhnout. Chce, aby mezi, mezi člověkem a ním byl taký vztah, že my si můžeme nestudat. Tu. Tam je napísané nestudat, pít. Víte, a tu někteří lidé dokonce tě nap, napomenu, že jsi příliš náročný, jsi příliš, příliš drzý. Ale písmo hovorí, že máme být nestudatý. Celé, celé tajemstvo je, je prijatel. A prosím vás, keď někdo nemá pána za priateľa, nikdy nebude schopný takto to Nikdy nebude schopný si dožadovat něčeho. Pokud někdo má stále Boha také takého, že, že držme si ho radši ďalej, alebo jako velmi zlého, velmi prísného, tak nikdy nebude nebude se takto správat. Študuj Bibliu a zjistíš, že jsou chvíle, kdy musíš být ozaj, boh tě dostane na, na nějakou hranu, kdy ozaj musíš kričat na pána. Víte, a být nestudatý. Křičet napádá a být nestudatý. A tu se dostáváme k dalšímu problému, a to je pícha člověka, lebo vela lidí to nikdy neurobí, i když jim to povědějí. Oni nebudou křičet, lebo jejich vlastné konvencie, vlastná pícha jim to nedovolí. Hlavně, no je v tom pícha, a potom, potom je, tam, je tam jedna věc, kterou jsem, kterou jsem nazval záchladené, nebo zamrznuté emocie a to, keď člověk má, potom velmi těžko, velmi těžko žije v požehnání, hej. Doufám, že mi rozumíte, ale prostě je to velmi důležité. Henry nám donesl jednu myšlenku, on stále prostě poukazoval na to, že on je jinej rasy, rasy no, jiné mentality a je z jiného národa, hej. Uh, uh, on se narodil v Izraeli, čiže on má tu mentalitu těch vý, východních lidí a vraví, že my jsme expresivní. My jsme expresivní. prostě tě, Izraelci jsou expresivní. To není možné, aby někdo povedal, že uh, pojďme se modlit a a teraz nastalo úplné ticho, hej? Choď do synagogy v Izraeli, ako se modlí a židě. Těm je úplně jedno, či tam přijdeš, či tam nepřijdeš. Oni prostě kričí ke svému bohu. A toto ale je správné. Toto je to, ako se treba modlit k bohu Abrahama, Izáka a jako báji. Takže e, opakujem, e, e, církev by byla uči, e, učena, aby toto nerobila. Já vás všetkých pozmuzujem, abyste to začali robit. E, Například v Biblii je, že, že základ modlitby je kričat na jméno pánovo. Hej? To je úplně na začátku Biblie a tam je a vtedy začali v, kričat na pána. Hej? Takže osloboď se, osloboď svoje emocie, buď samozřejmě na základě Božího slova, na základě božích zaslúbení, na základě toho, že si spytoval sám svůj život, či není nějaká prekážka. A keď není nějaká prekážka, tak prosím tě, nestuda to, doufám, že ma nadsoudíte, toto je z Biblie. Hej? Krič na pána a dožaduj se svojho požehnání. A budeš vidět, něco se stane. Čo keby si například teraz išel do lesa, tvaruje se, že jdeš na huby, a zašel hodně daleko a tam volal na pána z celého hrdla. Víš to? No, tak se k tomu osloboď. Pozrite, není to také samozřejmé. Víme, že byl rozdíl mezi Petrem a mezi Jánem. Petr, svatý Petr, byl učeníkem pánovým, který, by, který ho velmi mal rád. Hovorí Ježíšovi, ty víš všetko, ty věš, že tě mám rád. A skutečně ho mal rád. Hej. Ale, keď byla posledná večera, nemal, ne, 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 nemal tu odvahu položit si svoju hlavu na ruč pánovu, jako já. Já se nebál jíst až blízko. Takže na to si musíme dát pozor a všechny prekážky, které jsou teda způsobené uh, uh, naším, nesprávným postojem, proč nemáme k Bohu intimní vztah, tak ty nám brání k tomu, aby jsme byli požehné, aby se nám otvorilo. Hej? Lebo, lebo e, e, tak, jak jsem povedal, klučom je, že Boh, boh je tvůj prijatel. Hej? Podstatou toho příběhu znovu opakujem, je, že prijatel šel po chleby za prijatelom a tam si dovolil být drzý. Keď něco potřebuješ, nepojdeš k susedovi, například sused ušel mi autobus z Oberma na stanicu, hej? A nebo teda neznámý sused. dobrý večer, já jsem, já, já jsem z, z, Horního poschodí a, a stala se mi taková taká věc, neurobiš to. Ale když bude tvoj sused tvoj kamarád, tak k němu zabucháš a pověš, Potřebujeme takovou a takovou službu. On ti povie, neotravuj mě, ty jsi se zbláznil, nemám čas teraz, a ty na něho dobězáš, tak sedne do auta a odvezete. Tak to je. Takže asi na tomto podobectve jsem chtěl vysvětlit, že máme hledat, máme prosit a máme... Bůchať a klepat. Haleluja. Nebeský oče, prosím, aby se nás naučil principy Božího královstva. Já prosím, aby se naučila i bratou, sestry, aby viděli správně se modlit, správně prosit, správně hledat, správně tlc, tak, aby jsme viděli otvorené dvere, aby jsme viděli vyslyšení na našich modliděb, aby jsme viděli to, že naše hladání má význam a cíl. Méně Ježíš. Amen. Buďte poženaný.